mi rád promluvil. Milion. To nemůžu vrátit. Právě. Kapitáne Jansene, velice mě těší. Jak se daří vaší okouzlující paní? Škoda, že se vidíme tak málo. Ano, je to tak, podnik se rozrostl, řekl bych, až příliš. Člověk se pak už ani nestačí zabývat jednotlivými osobními věcmi, že? Chtěl bych vám po dohodě s dozorčí radou předložit jeden návrh. Máme diskrétní informace, že by v Odurii byli ochotní o něch předpokládaných 5 let vězení rozpočítat na položky po jednotlivých dnech, čili změnit je v peněžní trest. Jedním slovem chtějí si náš milionek ponechat. Co tomu říkáte? Ano, ale já... Nemusíte děkovat. Jako protihodnotu bychom od vás očekávali, řekněme pouze, loajalitu. A co oběti? Co tomu říkáte, pane řediteli? Máme tady novodobého Robina Hooda. Hezké, že něco takového ještě existuje. Může ten novodobý Robin Hood něco říct? Samozřejmě. Odcházím. Znamená to, že přecházíte na druhou stranu? Pánové, přiznám svou vinu. Dostavím se k soudnímu procesu v Odury. A ta zmrzačená dívka dostane, co jí patří. Nevíte, prosím vás, kolik je hodin? Zapomněla jsem si hodinky. Tyhle? Brinauer mi všechno řekl. Mě taky. A ty? Českém znění František Němec, Zlatá Adamovská, Petr Svoboda, Otakar Brousek, Jarmila Švehlová, Pavel Soukup, Veronika Žilková, Vladimír Dlouhý, Alfred Strejček, Pavel Drávníček, Jan Pohan, Petr Štěpánek, Luba Grbová, Jan Vlasák, Miloš Vábra, Jiří Zavřel, Zdeněk Hes, Bohuslav Kalva, Oldřich Janovský, Daniela Bartáková, Jindřich Hinke a další. České znění, hlavní redakce pořadu ze zahraničí, Československé televize Praha. Překlad Helena Klementová. Dialogy Boris Adamec. Dramaturgie Helena Ksováková, Zdenka Vítková. Zvuk Vlastimil Brávek. Hudební spolupráce Jiří Svoboda. Asistent režie Dana Wagnerová. Vedoucí výrobního štábu Jiřina Finková.
Režie českého znění Ivan Procházka. Vysielame krátke správy, dobrý večer. V metropole Hanácka Olomouci začal sa dnes predpoludním dvojdňový ustanovujúci kongres občianskej demokratickej strany. Doterajší predseda jej prípravného výboru Václav Klaus ho označil za historický medzník vo vývoji Československa, pretože, ako povedal, po mnohých desaťročiach sa rodí jasne koncipovaná, silná a na demokratických princípoch založená pravicová strana. Cieľom pracovného stretnutia zástupcov ODS by malo byť prijatie hlavných programových a organizačných dokumentov ODS, voľba vedenia strany a rozhodnutie o názve strany. Zdravicu zakladajúcemu kongresu občianskej demokratickej strany poslali aj prezident Českej a Slovenskej federatívnej republiky Václav Havel prostredníctvom listu Václavovi Klausovi, aj bývalá britská premiérka a bývalá vodkyňa britskej konzervatívnej strany Margaret Thatcherová. V Prahe sa dnes skončila druhá štátna konferencia občianskej demokratickej aliancie, politickej strany, ktorá sa hlási k demokratickej pravici. V pozdravnom liste prezident republiky Václav Havel ocenil prácu tejto strany a jej snahu o návrat politickej kultúry do života spoločnosti. O riešení krízovej situácii vo vláde Slovenskej republiky rokoval v Bratislave predseda SNR František Mikloško s predstaviteľmi a zástupcami politických strán, hnutí a platforiem.